proč je pořád ještě zima a nemůžu dělat nějaký extra špinavý práce, protože nemám teplou sprchu. Tak začínám restaurovat tady různý nářadí zase. Tohle to vypadá, že by mohlo být topůrko. A schválně testuju, jestli to vůbec něco jako sekne. Jo. Takže při troše štěstí to poseče nějaký větve nad barákem. Ještě rukojeť trošku poladit. Bude to solidní palcát. Tady je vidět, není to prostě měkký, takže jsem udělal jenom jakousi dekoraci na zeď. Tak zkusíme, jestli tady na to mám místo, že by se to hnedka pověsilo. Když přijde zloděj, tak čapnu halapartnu a vyženu ho, ne? V pohodě. No. Teďka si možná schodím střechu, protože jsem uříz jednu větev a ona je možná trošku moc velká. Tak jak to je aspoň zaznamenaný. Tohle za mnou je z brusu nový pohled. To ještě snad na videu ani nebylo nikdy. A to je moje zahrada. V létě tady rostou kopřivy a nějaký takový planý ostružiny. Takže je to opravdu džungle. Občas se to nedá ani projít. Takže je potřeba to taky trošku pokosit. Abych tomu trošku pomohl, protože větve jsou mokrý, tak tam stříknu trošku nějakého alkoholu. Uvidíme, co to udělá. Pálení větví je fakt kumšt, jo. Někdy se tomu musí pomoct takhle hráběma. Protože jinak to prostě schoří jenom vevnitř a větve zůstanou neschořelý okolo, jo. Takže takhle na pohodu. Abych se nepředřel, tak dneska už končím. Je teprv tak 3 hodiny. Ale potřebuju k dálnici na internet. A dokud je světlo tady vevnitř. Vám ukážu, jak to tady teďka vypadá. Jo? Tady ten strop, to je tady nejhorší věc na opravu. Ale tohle se vyplete nějakýma větvema a zaháže se to bahnem. Tady z toho mám největší radost. Je jakýsi otvor na okno bývalé, nebo bývalý.
Takže s tím určitě něco vyrobím, aby tady bylo víc světla. Nevypadá to vůbec hrozně, jako to... Úplně, kdo by byl hodně línej, tak ty brdě to stačí prostě znova vymalovat. Tady výhled na terasu, jinak je to fakt jako po boji tady. Tak už přišlo na gumovky. Typický anglický počasí. Je to takovýhle hnus šedivej, fialovej. No a jak se pokračuje? Takže tady ta díra ve stropě dostala novou vzpěru, nebo jak to nazvat. Je to přichycený normálně tady těma kábelbindrama, elektrikářskýma páskama. Ne moc natěsno, aby ono to má životnost nějakých třeba 10 let, že jo, ten plast, než to začne nějak praskat či co. Takže ten zobáček, co to drží, když to bude hodně fest, tak to praskne prostě o pár let dřív. Tak doufám, že to vydrží aspoň do té doby, než bude konec světa nebo něco takového. A tady už přichází náš slavněný blátomix. To takovýhle krásný lejno. Musí to lepit prostě jako plastelína a pak máte záruku, že to bude aspoň trošku držet. Tady máme finální produkt. Je to prostě takovýhle lejno. No, dal jsem si rukavice, jak jsem to mohl natočit, protože potřebuji čelovku a budu to tam sázet spod krovu. Zhruba 3 hodiny poté tady můžeme vidět, že už tu není žádná díra ve stropě. To je docela paráda. Teď to bude schnout možná tak týden a pak se tady může vymalovat. To bude klubovna.